Krásný den, jmenuji se Iveta Janíčková a jsem poradkyní a top manažerkou firmy Eurona. Dnes bych vám ráda představila jeden produkt, který je opravdu miláčkem našich domácností a vy dneska zjistíte proč. Prodává se v takové krásné krabičce, já si jej doma ale přesypávám do kyblíčku, protože do něj sahám opravdu velmi často. Tento produkt je na bázi aktivního kyslíku, takže není to žádná žiravina. Někdy se zákazníci trochu obávají, když je tak silný, že to musí být opravdu jako něco nebezpečného, ale naopak je zdravotně nezávadný, biologicky odbouratelný, takže vůbec se nebojte jej používat. Já, když jsem měla dětičky malé, čistila jsem s ním lahvičky zajdené od čaje a tak dále a vždycky bylo všechno v pořádku. Jak s ním pracovat? Důležité je si jej aktivovat, protože agent jsou takové maličké bílé granulky, které v sypké formě nejsou vůbec aktivní a žádnou práci vám neudělají. A jak jej aktivovat? Horkou vodou. Důležité je vždy ctít čištěný materiál. Pokud mám dětskou lahvičku, která je určená k vyvařování, klidně tam naliju vodu z konvice, ale pokud třeba sáhnu po láhvi od SodaStreamu, která nesnese takovou teplotu, musím tam dát nižší teplotu a bude to fungovat pomaleji, ale zase o to déle. Proč, to vám za chvíli vysvětlím. Nejprve bych tady naložila do lázně, co jsem si pro vás připravila, a to je sýtko na čaj a sýtko do odpadu. Takže dám si odměrku agenta, zaliju horkou vodou, tady u toho nemám problém s teplotou a už můžete vidět, jak mi tady stoupá krásně pára, uvolňuje se ten aktivní kyslík. Přímo do té lázně namočím to, co chci čistit. Co se týká kovů, buďte trochu opatrní, pokud jdete čistit třeba mřížky z digestoře. Kyslík velmi rád reaguje s kovy, což znamená, že by vám třeba hliníkové mřížky mohly trochu udělat takový světlejší odstín. Takže opravdu, pokud je to něco, co vážně nechcete, aby vám třeba změnilo barvičku, tak u těch kovů si na to dejte opravdu pozor. Já už jsem viděla, že některé kolegyně se vrhly třeba i do čištění šperků a to bych se možná trošičku bála. Dále jsem si tady připravila tady tu vázu, která má tady od vody a od kytky takový výrazný pruh, nejde to dobře vyčistit, takže zase použiju agenta, nemusím dávat ani celou odměrku, stačí troška. Naliju si to a necháme agenta pracovat a mezi tím si tady budeme povídat. Agent zvětšuje objem, takže nikdy nedávejte úplně plno. Mně to možná tady trošičku bude přetékat, ale nevadí. Chci, ať se to dostane až k okraji, protože i ta pěna je aktivní. 1 odměrka agenta obsahuje 13 litrů kyslíku. Když ho aktivujete, kyslík se začne uvolňovat, před chvílí jste to tady mohli vidět na vlastní oči. A čím je teplota vody vyšší, tím ten kyslík rychleji uniká a tím více vlastně ta směs aktivuje, tím rychleji působí. Ale opět připomínám, pokud čištěný materiál nesnese vroucí vodu, klidně dejte horkou jenom z kohoutku, bude to působit tak jako pomaleji, ale o to déle. Ve chvíli, kdy kyslík celý odprchá, tak už nemá smysl si tu směs dále uchovávat. Prostě už to nefunguje, už tam nemá co fungovat, kyslík už tam není, rozpustil se, uvolnil se a víc už s ním nic nenaděláme. My ho rádi dáváme i do ředící lahvičky, já jsem si ji tady bohužel nevzala k ruce, ale to znamená zase udělat si směs, nalít do lahvičky. Pozor, tu lahvičku nesmíte tam dát úplně horkou směs, nebo si ten rozstřikovač zničíte, ale doporučuji ani nezatahovat, protože jak se ten kyslík uvolňuje, tak ten objem se zvětšuje, láhev by se mohla nafouknout a možná i prasknout. Takže já si třeba raději vezmu nějaký třeba džbánek, hrnek vysoký, krýgl a strčím vlastně jenom konec toho rozprašovače do té vody a stříkám. Stříkám třeba na čalounění,
Čalouněné židle, mám doma takové světle, tak ty čistím agentem moc ráda. Stačí nanést, nechat působit a potom zase vodou pořádně vytřit. Pokud máte tepovač, tak tepovačem a dobře vysušit. Já s tím čistím doma různou zajdenou špínu, jak už vidíte tady vázu nebo tady od toho čaje. No to bude nádherná ukázka teda takhle naživo. Už to vidím. Dále používám k čištění odpadu. Tohle z vázy klidně bych mohla jít vylít to do odpadu. A nebo dám tam přímo odměrku, zaliju horkou vodou. V koupelně používám čistič odpadů, protože potřebuji rozložit vlasy, ale v kuchyni si vystačím s agentem. Krásně to vezme zápach, masnotu, zbytky, opravdu prostě perfektní. Dále používám na bělení prádla. Pozor, pokud dávám do pračky, tak vždycky už aktivovaného agenta. Přímo už si to aktivuju třeba někde ve džbánu a naliju potom do pračky přes ten první šuplík, až se zahřeje. Někdo to takhle sype do pračky, já si myslím, že tam ten efekt toho zaktivnění není prostě takový, protože ta teplota vody se ani třeba nedostane na nějakou tu vyšší teplotu, kterou já požaduji. Když se mi připeče hrnec, něco se připálí, peču maso a zbude mi ten pekač, který bych normálně drbala drátěnkou, opět dám odměrku agenta, zaliju horkou vodou, nechám tak, dám si kafičko a potom jenom lehce umyju houbičkou a nestojí mě to tolik práce, jako kdybych se do toho vrhla bez agenta. Co se týká do pračky, dávejte k bílému prádlu, dávám k montérkám, ale nedávám k barevnému prádlu. On má lehce bělící účinky. Nevytáhli byste prádlo bez barvy, ale kdybyste to dávali opakovaně, mohl by na tom být ten efekt právě toho, že by to tu barvičku pomaličku bralo. Čalounění jsem říkala, dětské lahvičky, používám do toalety. U toalety je potřeba nejprve tu toaletu postupně zahřát, takže nejít a nevlít tam najednou vařícího agenta, aby ta keramika nepraskla, ale já si nejdříve naliju vlastně do té vody teplé, nechám, ať se vlastně zahřeje ta toaleta a potom si tam vleju zase aktivovaného agenta, strčím tam štětku, ta se také krásně vyčistí, takže perfektní. Tak, tady už můžete vidět, já si tady odliju tu vodu a můžete vidět, že aniž bych sáhla pomalu na tu vázu, tak vidíte, že ten okruh už tam není. Samozřejmě teď půjdu, vymyju to čistou vodou a ta váza bude absolutně čistá. Teď se ale pojďte podívat, co se stalo s mým sítkem na čaj. Je pravda, já ho vždycky tak halabala umyju a už bylo teda od toho čaje pěkně zajdené. Je tam efekt, který vzniká i třeba na těch dětských lahvičkách. Podívejte, jak si s tím ten agent nádherně poradil. Nechci se popálit, ale už se to dá. Jo, teďka půjdu, opláchnu. Tady vám ukážu i to víčko, to bylo taky nehezky zajdené. A tady vidíte, že ten agent, aniž by mě to stálo nějakou práci a úsilí, tak si nádherně poradil. Takže za mě je agent naprosto nepostradatelnou součástí domácnosti a já vám garantuju, že i vy ho budete naprosto milovat, protože vám bude šetřit čas, nechtíky a ruce a hlavně zachrání spoustu věcí, které vypadají, že už jsou na vyhození, ale agent je zvládne zachránit. Takže mějte hezký den, pokud budete chtít agenta, kontaktujte mě.